jinak ruský. Přiznám se, že patřím k generaci, která si osobně zažila boj o zrovnoprávnění fotografie ve vztahu k výtvarnému umění a v souvislosti s tím ne vždycky zajímavým vzájemné ovlivňování a přesahy. Do galerií se fotografie dostala ve světě v 80. letech minulého století. Samozřejmě je řeč o analogické formě. Dnes je tato emancipace již bezpředmětná, nástupem digitalizace se situace změnila a fotografie se stala součástí výtvarného umění, které se samo o sobě v několika fázích rozšířilo o takzvaná nová média. Je však diskutabilní, zda díky snadné dostupnosti a dokonce jako každodenní samozřejmě součástí života díky našim mobilům, fotografie opět nestrácí své těžce vybudované postavení a nestává se opět pouze jakýmsi nástrojem. V poslední dekádě jsme se setkali s pojmy například mutující médium, to zaznělo v galerii Rudolfinu, tekutá a beztvarná povaha na vysoké škole uměleckého průmyslu fotografie, či dokonce z definicí, že fotografie nemá status quo. To zaznělo v centru českém v Berlíně na výstavě Vysoké školy uměleckého průmyslu. Fotografie je nyní svobodná, ale díky současným technologiím a priori lehce manipulovatelná. Z mého pohledu ztratila ono, máte slovo, punktum věrohodnosti okamžiku. A to je, to byl pro mě důvod, proč jsem se vydal ve své volné tvorbě právě o ním devalvujícím principem. Vystavená díla, Anima a Monoskop, jsou vlastně původní snímky v těchto případech krajních detailů, které byly počítačově zmanipulovány pomocí tzv. Rorschachova principu, často nesprávně označovaného jako motivní efekt. Základem obrazu je tedy, a většinou několikanásobně, osové převracení a spojování do zamýšleného tvaru. Následně jsou vzniklé objekty, zejména jejich plasticita, potom vždy dopracování pomocí Photoshop. Smyslem této práce je vystihnout podstatu lokality pomocí vzniklého znaku kódu. Pokud byste se chtěli na něco zeptat po koncertu, tak je dispozice. Dnešním dnem končí masopustní veselí. Zítra bude popeleční středa, takže dneska to ještě bude nevážné. Nebudou to překlady Dešalny, nebudou to překlady Mohnoštěna, ale Dešalna bude. Já jsem místo toho zvolil jeho nápodobí český básník, které jsou soustředěny v knize Pár. Je to nápodoba 29 českých básníků od rozhlasu až po 20. století, to naše milované moderní básníky. A Hiršan ty nápodoby vytvářel nejen v 50. letech, ale po celou dobu totality a vytvářeli pro kamarády, kteří stejně jako on měli zákaz publikování. Takže to bylo pro utěšení kamarádů, s kterými se stýkal kvárně. Byl to okruh lidí kolem Jiřího Kováře, Zdenka Urbánka a další. No a Hirša, protože byl někdejším ctitelem surrealismu, tak zvolil takové groteskní banální téma, kterým jsou párky. Horké párky, prodej párků, konzumace párků. A v těch návodovách to pojal tak,
jak asi by se s tím vyrovnali jednotliví básníci s tím tématem Páně. No, jak sami uslyšíte v těch ukázkách, tak nezávisle na tom, jak to já budu říkat, jestli přesvědčivě nebo silově, tak poznáte, že Hiršel opravdu mistrovským způsobem dokázal postihnout u těch jednotlivých básníků styl a poetiku té jejich tvorby. Takže začnu nápodobou Karla Jaromíra Erbena. Černé dveře na petlici, matka s dcerou ve světlici. Na petlici černé dveře, matka s dcerou u večeře. Co to máte na talíři, matko má? Co to máte na talíři, ty dva prsty na mě míří? Míří, ach ne, můj pomozi, ty dva prsty na mě hrozí. Nic se neboj, jestem párek, dcero má. Nic se neboj, jestem párek, je to pouhý z lásky dárek. Od milého jsem jej vzala a tobě jej vážně dala, dcero má. Řekněte mi, kde můj milý, matko má. Řekněte mi, kde můj milý, ani jsme se nespatřili, matko má. Dnes ráno, kdy ještě svěží, dcero má, dnes ráno, kdy ještě svěží, a teď na hřbí to věří, dcero má. Na petlici černé dveře, dcera vstala od večeře, černé dveře na petlici, dcera, matce vražednici, vyšla chystat šibenici. Pak tady mám třeba Jiřího Hokera. Ve městě kamenem, ve městě z ocele, srdce jsou smutná, oči jsou veselé. U tmavé fabriky na blízku bran rozložil stávek svůj mládenec Jan. Kdo koupí párek, ten zaplatí a chudí, hladem jsou bohatí. Sotvaře ustane transmisí svist, dělníci od strojů spěchají jíst, protože sílu musí mít a ocelové svaly, aby svět rozežhavili a znovu v rudém plamení ukovali. Plynul rok za rokem, až jednou Jan marně tu rozkládal plátěný stan. A toho kalného zimního rána zavřena zůstala tovární brána. Ohnivé jazyky nevlády specí, i párkař stal se tu zbytečnou věcí. Zbytečnou věcí, co úsměv má marný, jak květ jenž usychá pod struskou u své hladiny. Ve městě kamenem, ve městě z ocele, plá rudé znamení, plá hvězda na čele, chodí do ulicí, síla vyhožívá, myšlenky, srdy jsou, a pěstí kladiva. Jdou spalit budoucnost hladu a rány. Jdou vpřed, jdou k svému snu a s ním já. A poslední ukázka.
Jaroslav Seifert. Jen jednou jsem byl s tatínkem na pouti u Matěje. Zelená vlhká jarní zem voněla od šalvěje. A tatínek mi tiše říkal, abych se hlíny nedotýkal. Houpačky, bouby, kolotoč, dvě slečí od střelnice. A najednou už nevím proč, tu vznikla klačenice. A tatínek mi tiše říkal, abych se slečen nedotýkal. Ta jedna měla dostatek na dvě plné sukně. Pak jsme šli s tátou na párek a oba byli smutní. A tatínek mi tiše říkal, jes, hochu, jes. Já tajně vzlíkal. A od těch dob jsem dívkám vykal. Thank you.
Thank you.
Thank you.